Nebojte se, přátelé, nejdu do práce. Já jedu dneska na vejlet, hele. Dneska na vejlet. Tak si můžu dát snídaní bábovku s rumem, ne? Babička uvalská pekla. No. Bábovka s rumem, to je taková delikatesa moje, ale jenom pro tyhle ty volný dny. No a jedu na výlet, jo? Hele. A víte, kam jedu? Heslo dne, jo? Heslo dne je Calvin Klein. Ještě kávičku. Jsem velká znalkyně kávy. Calvin Klein, sledujte Denní vlog. Ne, ať to neujede, tyjo. To je pěkně pomalovaný, co? Tím zatím pojedu, ale až si dám pivec. Že tohle ta šnecka je normálně našlápá, hele. Ještě, že jako přes internet byla místenka. To mě vůbec nenapadlo, že to bude takhle plný. Tímhle tím drakem teď pojedu. Jsou nejlepší. Mladý Boleslavy mají normálně jako hlavní nádraží mimo město a já musím jet do města. Jo? Tak mě to Petra říkala, že mě počká ve městě. A nějaký divný, ne? Že jo? No asi jo, no.
Tak jsem tady, mladý, hele. No a Petra psala, že mám prý počkat u Bondyho. Já jsem říkal, ježiš, má na to bude nějaká herna, nebo co to je, u Bondyho. A ono je to tamhle to nahoře, hele. Tak tam jdu. Petro, hele, poslouchej, mám jít nahoru na to parkoviště, jako ty tam jedeš nahoru, nebo mám počkat tady u Škodovky, tady na této křižovatce, co je nad tratí, jo? Támhle je to Bondy, jo? Abys tam nemusela zbytečně jezdit nahoru, jestli náhodou nebudeš přijíždět tudy, jo? To je zařízení tohleto, hele, to je, hele, jsem tady, tak. Jo, ale počkej, já vůbec nevím, jestli jsem sedla do správného auta. Znáš heslo? Jo, Calvin Klein. Znám. Jo, tak to je super, tak no, to je super. Čau. Takže to je ono, no, Petru znáte, že jo? Takže tohle to byl ten můj dnešní úlet, abych jela vlakem do Mladé Boleslavy. A já jsem se tolik těšila na tebe. Jo, moc. Tak o tom si ještě popovídáme, protože si jedem někom dát něco dobrýho. Já mám chuť, já mám hrozně těžký den dneska, takže se na to strašně těším. Ježkoj oči, no náročný. Tak paráda. Měli jsme hodně pacientů dneska, takže jo. Takže dneska si to zasloužíme. Jasně, hele, a ty mě a diváku mě to něco řekneš o těch brajlích taky, že jo, potom? No, tak samozřejmě, jasně. Řeknu všechno, abys věděla. To je skvělý. Jedem. Tak jo, jedem. Teda ještě ne, červená. Ale já nevím kam, já to tady taky ještě moc neznám, sice já tě budu navigovat, já tě budu navigovat. A tak asi trefíme. Takže milá Jaruško, protože jsi u nás v naší firmě nechala dělat brejle, který stoužila, tak já tě tady ofiko předávám. Určitě bych ti něco ráda o nich řekla, to znamená, že to jsou ty tvý vysněný Calvin Klein, takže ty ses na ně hodně těšila. Takže tady tě předávám, takhle teda vypadají. A teď bych ti ráda řekla, jaký tam máš čočky. Nemáš tam multifokály, který jsi měla teďka v těch původních, máš tam synky. Jsou to úlevové čočky, které jsou bezvadný na řízení, na palubovku. I ty je máš teda na čtení. Máš je samozabarovací, zabarujou se velice rychle, reagujou na světlo od těch 15% až do 93%, což je vyzkoušený, jsou opravdu hodně tmavý a zabarujou se i za sklem, což je pro tebe úplně bezvadný na řízení v tramvaji. Máš tam blue control, který je dobrý na zaostření, to znamená, že nebudeš mít odlesky protijedoucích aut do těch očí, což tady v těch bílých si neměla, takže tam je to pro tebe velký bonus. Jsou antistatický, odpuzují nečistoty, což si myslím, že je taky hodně důležitý. A já doufám, že v nich najdeš hodně moc kilometrů, takže takhle vypadají. Takhle bych je ještě dala na video. Tady máš k ním nádherný pouzdro, který ty jasně uvítáš, takže takhle prosím. Ty doufám, že přes mě teda uvidíš, takže já tě takhle oficiálně předávám, prosím. Tak, to jsem teď zvědavá na tu směnu, ale na tu směnu. Takže starý odkládám a Calvin Klein přikládám, ale. No to je bomba. No to je bomba, ale. No to je fakticky dobrý. Ale a jak vůbec se mi nemotá hlava? To je super, no. Že jo? No, já jako, když jsem měla tam ty první brýle, tak jako to začalo prostě couvat, jo. A ono, hele, ty jsi říkala, že v tom jsou jako trojedioptrie. Trojedioptrie, je tam dálka, je tam střední vzdálenost a je tam blízko. Jo. Co je ještě no úžasný, vidím tě úplně vzdáleně. Mají tou záruku na poškrábání, to znamená, že jsou odolní, já nevím, asi nejtvrdší na světě. Je to od firmy Hoya. To znamená, že to jsou japonské čočky, jsou vytvrzený, jsou nejodolnější na světě. Bych dokázala i říct, že máš na ně 3letou záruku, to znamená, že se nepoškrábí. Máš k tomu tady vlastně i kartičky záruční, to znamená tady na všechny ty úpravy, blue control, antireflex. Tady máš vlastně dioptrie, tady máš takový speciální hadřík, ten je úžasný, ten je vlastně taky antistatický, to znamená, že to opřeš a neměly by se patlat, ty čočky nejsou patlavý. I když já je upatlám, ale ty je neupatláš, tak to je všechno. A jsou samozabarovací, což je úžasný proti sluníčku. No, tak to jsou dobré informace, ale teď hlavně informace, kolik mě to bude stát.
Takže brýle, ty stojí 4200, musím říct, že si myslím, že jsou ve velice dobrý cenový relaci, aspoň podle ty značky. A sklas to je 3770, pak tam máš samozřejmě k tomu příplatek za ty samozabarovací čočky, dohromady to je 15 080. Já můžu říct, že od nás máš 3000 slevu na ty brýle, a to proto, že jsi náš takový ten VIP, jsi moje přítelkyně, za což jsem velice ráda, že jsi ve mně našla důvěru, abych ti ty brýle zhotovila. Takže od nás máš 3000 slevu. Takže doplatek je nějakých 5000 korun, že si dávala zálohu 7000. Takže ať se ti v nich dobře kouká, milá Jaruško. A já jsem fakt ráda, že je máš přímo od nás, z naší firmy. A to je oční klinika Mladá Boleslav. Tak. Tady to je. Petro, děkuju moc krát. A Petro, hele, počkej, to není všechno, jo? To není všechno. Já tě zvu na výboru na večeři. Ježíš, tak já strašně moc děkuju, tak to mě potěšilo. Děkuju. Tak co hafaři, hele, ha, ha, to je Amerika, hele, ha, ha, ha. No to jo, tak takovýhle prďácký brejle teda, to jsem ještě v životě neviděla, tak to se musí zapít, ha, ha, to je Amerika, zdar. Teda, můžu vám říct, že Petra, jo, co se týče jako těch optických záležitostí, tak to je machr, hele. Zkoušela jsem si několikátý ty brejle prostě, a jen co jsem si tyhle ty dala na sebe, tak ona ještě upravila, že jo, a takhle, jako, já jsem přesně věděla, že tyhle ty musím mít. A tyhle už teď budu mít furt. Heslo dne bylo Calvin Klein. Čau, Jarka Broky. Ha!